Nyní jsme na největším tržišti ryb na ostrově Bantayan. A vítáme naší Nelinku. Ahoj. Čau. Tak pojď, Neli. Jdem se mrknout na ty ryby? Ano. Jo. Máš ráda ryby? Ano. Jo. A nemoc ty sušený, můžeme se jít. Nemoc ty sušený. Myslíš, že tam uvidíme i ty sušený ryby? Jo. Jo? Nejsem si jistá. Nejsi si jistá? Tam jsou ty dveře dovnitř. Tak si nás vzala správně. Kouky, vždycká, kouj tady dodává. Jo, holčička prodává sušený ryby, vy. Co myslíš, že to je za druh ryb? Já nevím. To jo, to je pořádný tržiště. Ale když je neděle, tak ani všechny stánky nejsou. Nejsou. Hello, má. Se dá do vody a... Seafoods. Mořský zase, vy. A skalop. To jsou takový mušle, který se dají. Mušle, který se dají. To máš ráda? Jo. A krevety, vy? Moje nejoblíbenější. Tak se zeptej, za kolik jsou. Kilo? Hm? Tak koup jedno kilo. Byla v peníženku, Nelly. Nelinky nejoblíbenější krevety, viď? Já to vyndám, jo? Hm? Všechny krevetky, ty my máme rádi, viď? To jsou pořádný. A za 350 pesos kilo. Což je 150 korun. Byl chvíli mrskat kamerou. Musím vylovit ty prachy. $3.50. Nelinka byla celou dobu trochu šejdrem. Tak přepočítej to, Nelly, jestli jsem ti to správně. Saláma. Mrknem, co tady ještě mají? Hala. A my máme rádi akorát teda těch much. My máme rádi tady ty naháče, viď? A taky to mají krevety. A tady toho mají teda hodně? Koukni na to ty dlouhé. Jo. Tady mají velký pusy. A když tě kousto, tak to hrozně bolí. Ale tady to si ještě chudák mrzká. Ježiš, to si vylovili před chvilkou z moře. Ještě dejte. Hm? Aspoň vidíš, že jsou čerství. Ale tady jsou ty sušený. Ty už toho moc nenaskáčou. Hm, bo ví, jak dlouho tady ty sušený už leží. Jo. Tam se to laskalo. Tam se to taky domlaskalo. Tak kam se ještě mrknem? To je nic moc. Tam? Tady ty mají modrý kosti, viď? Ale tady to vypadá taky, že už to leží dlouho. To bychom nechtěli. Další krevety. Hele, a dangety? Dangety? Thank you. Ale na megami. Ha, saláma. Počkejte se sušení. Mm-hmm. A tyhle rybičky, ty danget, jmenují se danget, tak takhle se přesně jmenuje naše oblast, naší vesnici. Tady jsou vlastně čtvrti. Naše čtvrť ve vesnici Malbago, tak se jmenuje danget. Omega. To jo, se zeptej. Yes. How much per this? How much? Just for 20? Maybe next time. A co je tuto? Hele. Pěkně do toho, jestli to je živý. That's fish? Yes. Yeah.
znám. Really? To chytáme s kamarádama. Tak to vidím poprvé. Thank you. A ty krevety byly fakt velikánský. No jo, my jsme si nakoupili do prvního. A tady už jsme u přístavu v Bantayanu. Tady to není hlavní přístav. Tady odsud se nedostanete například do Cebu, ale na okolní ostrůvky se tady odsud dostanete. A některé ostrůvky jsou opravdu ve vzdálenosti, že by se tam dalo dokonce i doplavat. Nalenka z Románska říkala, že když dojdete na konec toho mola, takže tam dá krásně skoro doplavat, vej. Vzít si madraci a kdyby foukal dobrý vítr, tak by tě tam odfoukl. Tak by se zdržela a dofoukal tam. Tak koupíme někde ještě česnek a jdem si upéct krevety. Ano.